den, vítám vás na baru značky Samurai Shot, která se zabývá výrobou koncentrátu z pravého čaje. Dnes bych vám rád představil tři varianty ze základní edice. Bitter Green ze silného vietnamského zeleného čaje, Pure Dark z léčivého pueru, černého čaje z Číny, a také lahodná a sladká varianta ze zeleného čaje Sencha Sweet Flower. První varianta je značka Bitter Green, která obsahuje čistý zelený vietnamský čaj a k tomu je ještě přidána špetka cesmíny velkolisté, což je taková velmi hořká bylina. No a protože tato varianta je bez cukru, takže nálev je opravdu ten nejostřejší. V tom panáčku, protože v lahvi najdete cirka 50 gramů čaje, tak vypijete 4 až 5 gramů pravého silného kofeinového čaje, takže je to něco jako čajové preso. Bitter Green má krásně zlatavou barvu a takovou příjemně broskovou vůni. A takže tím se nenechte zmást. Protože nálev je opravdu výrazný, hořký, silný, suchý, takže skoro už nemůžu mluvit a je prostě nejsušší, nejvýraznější z této trojice. Ovšem v následném aftertasteu se začne krásně rozvíjet chuť cesmíny velkolisté, která začne tu hořkou chuť měnit na sladkou. No a ta dochuť vám vydrží i několik minut v ústech. Je to opravdu velmi příjemný zážitek. Pure Dark je to varianta, která je vyrobena z černého čaje puer, který mnozí znalci čaje již dlouho znají. A je to čaj, který výborně tráví, jsou na něho napsány několik diet a má svoji specifickou hutnou bylinou zemitou chuť. Takže jdeme na něj. Samurai Shot se samozřejmě v tom základu popíjí takto po panáčcích, ale samozřejmě můžete i ten nápoj zředit, a protože je to čistý koncentrát, tak z toho můžete samozřejmě udělat i delší nápoj, ale ten základ je dát si rychlé, příjemné pozbuzení. Takže Pure Dark má výraznou tmavou barvu, tak jako je známo o pueru, a ve vůni je krásně bylinný. A v chuti nevynikne ta silná tříslovina, kterou právě najdeme v zeleném čaji, ale puer má tříslovinu mnohem hladší a vynikne tam taková příjemná kyselkavá dochuť. Pro milce sladkých chutí tak nabízíme variantu Sweet Flower, která je vyrobena ze zeleného čaje Sencha a jak jsem zmínil, je dochucena třtinovým cukrem, ličí, grep, poupátka, růže, tak to jsou ingredience, které máte možnost ucítit právě ve Sweet Flowru. Opět krásná zlatá barva a vůně ovocná. Je to příjemné dezertní pití, kde se nestratí ani ten koncentrát, který je tam cítit v takové příjemné, pichlavé dochuti. Ale jinak je to krásně ovocná květinová chuť právě se sladkými tóny.
Takže všechny tři varianty doporučuji jako digestiv, protože pravý čaj výborně vytráví a pomůže při trávení a zrychlení metabolismu, takže k tomu Samurai Shot určitě použijte. A také lidé, kteří nemají dobrou zkušenost nebo mají vysoký krevní tlak, tak se Samurai Shotu nemusí bát, protože čaj ne tolik působí na právě srdíčko, no ale právě více rozpumpuje myšlení, soustředění, to je jeho velká síla, síla samuraje v tom, že vás udrží dlouho bystrými, soustředěnými, takže pro řidiče, lidi, co se potřebují dlouho učit anebo pracovat, tak pro ty doporučujeme Samurai Shot, rychlé, krátké pozbuzení pro každou takovou příležitost.